proč jsi mi to neřekl napřímo, kde se vidíme co 5 minut? Protože jsem ti to napřímo říct nechtěl. Nechtěl jsem ti to říct, protože vím, že to je citlivý téma. A vím, že vyletíš jak čert z krabičky. No, tak to máš pravdu, to vyletím, no. Hele, můžu se tě na něco zeptat? Co ti vadí? Vadí ti to, že jsem ti to neřekl hned, jak jsem se to dozvěděl, nebo ti vadí celá Líbie a moje práce? Když to řekneš takhle, tak vlastně obojí. No, to jsem si myslel. Ty jo, tak ty máš úplně geniální intuici. Já bych tě mohla nominovat na Nobelovku za mezilidský vztahy. No, tak tu bych si zasloužil, že vždycky dokážu rozklíčovat, proč na mě řveš. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.